Olomouc Teplice 1-2. O tomhle zápase, respektive o vítězství Teplic, spolu rozhodly dvě chyby Matouše Macíka, který držel Olomouc v mnoha zápasech, ale tady mu balón odskočil a zavinil, způsobil penaltu, kterou pak proměnil Matěj Hybš. A Macík se podepsal i pod brankou Jakuba Urbance. Co teď? Jako podržet golmana i do dalších zápasů? Nebo ne? To je na mě? No já nevím, tak asi jo. No tak hele, udělal kus práce pro to, aby se do základní sestavy dostal, aby tam prostě byl a ten mančaft mu věří. Teď je to o to, že to musí podle mě trenér vyhodnotit, nebo podle mě, no tak já tam nejsem s nima, ale musí to vyhodnotit podle toho, jak to vypadá. No, jako a tohle, co to bylo? To bylo sluníčko? Je to možný, zrovna jsem nad tím přemýšlel a zase za mě je lepší, že udělal dvě chyby v jednom zápase, než kdyby pokračoval a prohrál další zápas. No, takže... Vybuduje si tu pozici, že jsi jednička, tak mu to musí trenér odpustit. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.